zbývat já. Tady vidíte náš exkluzivní shop, ve kterém jsem já sám pracoval. A ještě další. Please, nemusíš toho říkat všechno, co tam je. Neříkej všechno, co tady je. Tak teď, abyste mi věřili, jsou tu resky. Vidíte? Res, page 2. Jak to tady funguje? Neníš to? Je to majitele? Ale tak tady funguje to všechno a teď jdeme na Warp PvP. Pozor. Pozor, když půjdete sem, tak vás to může i schodit. Bohužel takhle to nefunguje, to není zas tak velký hardcore. Bohužel mě vyjel, až na to, že není tolik vidět, páč ty máš třeba špatně načtený texture pack a teď se omlouvám, že vám to tady nevyskákáme před vašima očima, i když jsem to stavěl já a sám testoval, ale teď vám ukážeme, co máme za výhru. A tady. Ne.
Thanks. Asi ti sem vlezou, viď? Tak, fajnový. Někde tady, poblíž, měla být jedna věc, ale my jsme ji před nedávným úplně zbourali. No to víte, TNTčka, kdo by si s něma nepohrál. A teďka tady ne, kde pak to je? Ale já potřebuju, kde to je. Je to přes tuhle horu malou? Oh. Heleme se. Můj starý spaven. Kdyby něco, tak se tu dá skákat na sponži. Zde mají být díry. Hobby. Neboli mycelium. To má být jako shop. A jenom na pár věcí. Lol. No to jo. Kdyby něco, tak ta Ine je adminka, ale bohužel jí to hlavní admin zapomněl dát a postavit jí tam, když to včera dělal. Hlavně malý detail. Nejlepší je skákání do tohle okýnka, pak si máte skočit do tohle, ale to je pěkně těžký. Tak, to by bylo asi zatím všechno, takže čus, bus, autobus.